Tohle to je zatím asi takovej. No to ne. To já tam uděláme tam pička, kde byl ten. Ten kruháč. Ne, ježišmarja, ne. Jsou na prd tyhle, to se zacpe hnedka. Tam budou šílený zácpy pak. Nejde? Už nejde, to je všechno. Kde byl ten pitomej kruháč? Ježiš, to kolečko prostě nefunguje tady na tomhle menu. Ne, tohle, to něco v tomhle smyslu. Něco v tomhle smyslu. To bychom tady mohli udělat. Z té dálnice budou projíždět dál. Ale budou moc najet. Akorát to bude muset udělat ještě z druhé strany. Já nevím teda, kdo to dělal tohle, ale moc to jako neudělal dobře. To jako moc nevychytal. A nebo tohle, tohle to je lepší. No to je vlastně jedno, z jaký strany to uděláme. Tohle to je lepší. To je taková jako těžká. Jako mohli udělat někde doprostřed. Dobrý. Co? Jo. Kolik máme peněz? 10 tisíc. V pohodě. Bude sice stát šílený peníze, ale bude to. Udělej tam silnici jak horskou dráhu. Ježíš Maria, to ne. To chci, já chci udělat tady takovou horskou silnici. Tady chci udělat pak, když se tam někdy dostaneme pod tu horu, tak tam chci udělat takový centrum a ty serpentíny na té hoře a tohle z toho a takovou hezkou nějakou zónu a oblast. To by tam bylo fajn. Do které ty kouříš? Nekouřím. Já vapuju. To není kouř, to je pára. Tak, tohle. Tak, to je monstrum šílený. Jak to tady vůbec funguje? Bum, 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 podjede. Kruháč nahoře, to se mi líbí, tohle, to je super. To je paráda. Tak, doděláme tady tuhle tu druhou silnici. Kolik to stálo? Nějaké 40 tisíc. 40 tisíc. 42 tisíc. Bum, bum, bum. Tak. To jsme navázaný. To je super. Já vždycky utratím šílený peníze za tyhle ty počáteční úpravy, protože to mám rád předem rozvržený. Ale to vždycky stojí strašný peníze. Tak, nějaký kruháč. Ten malý by byl super, ale. Je na prd, protože se tam na něj nenaváže tolik těch silnic. Co je tohle za ten kruháč? Ježiš, kde to je? Co to je? 65 tisíc. Z toho obrázku to je. Aha, to je takový jako částečně kruháč, ale zároveň to má podzemní cesty. Ale ono to má hodně těch podzemních. Do které odchází lidé? Tak ať odcházejí, mají třeba něco důležitějšího na práci. Mám tady nějaký zajímavější. No, musíme použít tuhle tu šílenost. Musíme použít asi tuhle šílenost. Jak to chutná. Hele, normálně opravdu asi.
To jsou jenom oznamovací věty, no, takže to nejsou žádné otázky, tak asi na to nebudeme odpovídat. Dáme tam tohle, to je sice to je velký jako kráva zbytečně, ale ten malý kruháč, když se to upgradeuje na tu šestiproudovou silnici, tak on nefunguje moc dobře, protože na něj nejdou navázat další silnice a tady už nic nemáme. Takže tam dáme tohle, to. Bum. To jsme dali trošku bokem, ale dám to. Čert. Ne, kudník šopa, tohle. Není tam tohle. Tak. Odchází lidé ve City Skylines. Tak ať odcházej. Oni zase přijdou. Navrhni vlastní křižovatka, je to. Ne, vlastní křižovatky nebudu, víš, jaký to bordel. Jak je to hnusný. Moje vlastní křižovatky. Ty jsi zase nikdy neviděl moji vlastní křižovatku, co? Buď rád. No. A teď jak je to křivě, tak to prostě nepostavím rovně. Počkej, počkej, co to tady jelo? Z dálky to vypadalo, on fakt běží, on hejbe těma nohama. On to z dálky vypadalo, jak když jede na kolečkových bruslích. Jo, z dálky to vypadá, když jede na kolečkových bruslích. Nic, no, teď to tady prostě nedám rovně. To budu muset zbourat normálně. To nechci zbourat, to stálo hodně peněz. Ne, postavíme to takhle, budíš. A... ne, bude stačit. Paráda. Tak co, jak se těšíš na tři pytle DLC od Paradoxu? Horší než tvůj most to být nemůže. Můj most byl skvělej. Tři pytle DLC od Paradoxu. Hele, já jsem ani nějak teďka nějak moc nesledoval něco. Oni, co, jako, asi mluvíš o Cities, že jo? Něco plánujou. Něco bude. Co bude? Uděláme podjezdy a bude. To byl unikát, nemůžu ho znovu postavit, ne, pro boha. Vůbec, nech mě bejt. Nevím sice, co to bude, ale očekávám tak, že do dvou let to bude mít 8 až 10 DLC. Jako si sítí, jo. Ale já bych se tomu vůbec nedivil. Jo, Paradox je tím pověstnej. Prostě spousta věcí, které mají být v té hře, jako základu, tak prostě oni dají do DLCčka.
Kolik máme peněz? 80 tisíc. Měli bychom tam asi začít něco stavit, protože začínají nám ubývat peníze a ta infrastruktura taky něco stojí. To není jen tak. To není zadarmo, že jo? To není jen tak zadarmo. Jo, jo, známe paradox. To já jsem jako zvědavý na to Stellaris, no. Jestli to tak jako plánuju mu takhle napálit s DLCčkama, nebo jako co. Nebo snad ne, protože to by bylo docela otřesný, no. Kdyby to takhle se pokoušeli udělat. No jo, už se nemůžou dočkat, že ty tam auta tady jezdí už. Co tady jezdí? To je správa silnic, ta připravuje silnice pro nový obyvatele, že jo, to je jasný. To je jasný, co tady dělají. Tak. Nemůžeme dělat sídliště. Vypneme všude ty semafory. Jo, no vidíte to, ale prvé musíme důležitý věci. To bude zase ale peněz stát, ta teplárna, nevím, jestli nám teda vystačí. Tady je malý prout. Jako vodní. A ono nám nejvíc jde, tady ty vody, tady nejde skoro nic. Ty kráso, my kde budeme jako čerpat vodu? To je jako docela blbé, ale. To je jako docela hodně blbé. Kolik, jak jsme na tom? Jsme na tom v pohodě, tak to je dobrý. To zatím řešit nemusíme, ale elektřinu budeme muset. Ne, elektřina, to je v pohodě. Proč je večer? Oni to možná myslejí tak, jakože v noci je víc dostupný elektřiny, protože lidi spějí, že jo? Ale přes den, ale zase svítí všechno veřejné osvětlení. To by snad mohlo žrát jako vícero elektřiny. To by spíš asi chtěl nějaký statistiky z reálného světa. Jak to funguje v reálu. Musíme trošku šetřit. Budu asi jít, pa. Tak, co by tady bylo? Elektřinu bude muset zavést normálně ještě vedením, asi než se to nějak spojí samo o sobě. Takže takhle. Vidíme, jak se to sem začne stěhovat. Kde máme? Tady máme. Ne, tohle nemáme, tohle máme. To je výborný. Tak. Tady, co tady uděláme? Obchody tady uděláme. Tak. Velký obchod, tak. On se to spojí. Čup. Urychlíme to. Výborně. Výborně, výborně.
A jsem totiž čekal od toho DLCčka, že vám přinese, jak přineslo After Dark. Tohle z toho, což bylo teda hodně blbý, jako, to bylo hodně trapný. To jsem jako těžce nepochopil, co to jako má znamenat tohle. Pět staveb, ty vole, nebo šest, a to je jako, to je DLCčko, super. Ale očekával jsem, že to přinese jako by nejen to, že to prostě přidá zimní skin na všechny budovy, což je jenom v podstatě nějaký filtr. Ale že to přidá i vyloženě jako budovy v zimním stylu, jo? Že to umožní stavět nějaký jako čistě typický zimní budovy. Jak máme tohle, to, že jo? Tak to je fajn. Máme nějaký další park, to jsou zase nějaký 4-5 budov a to je všechno. Já jsem právě očekával, že budu moct postavit konečně svoje nějaký lyžařský centrum. A opět je to ale všechno jenom závislý na tom, jaký ty módy ta komunita udělá. Protože Paradox jako nic neto, ne, nic tam nedal do té hry. Což je škoda. Což je hrozná škoda. A jako ty jejich DLCčka tím stojí vyloženě za prd. Jo, šílená poptávka po bydlení. Protože nám odešli lidi, fakt nám odešlo asi 300 než 400 lidí. Z jakého důvodu ale? Možná kvůli tomu vzdělání zase. Možná kvůli tomu vzdělání, ale já potřebuji mít nevzdělaný... Kolik máme teďka nezaměstnanost? 14%, to kleslo zase už. No hele, to bylo plný, ta střední škola byla plná. A už o 200 lidí míň. Možná dostudovali, těžko říct. Ale už je to v pohodě. Tak. Kanceláře nepostavím vůbec žádný. To mě štve, já chci mít prostě rovnoměrně rozprostřený ten možnost těch staveb, abych mohl stavět prostě třeba kanceláře tady, hezký u té hlavní silnice, abych mohl stavět něco tady a tak dále a tak dále. On to bude asi dost vytížený. Bude jaký rychlejší spoj s tímhle. Bychom tady tohle mohli protáhnout. A mohli bychom tady konečně teda zavést... Zavést tramvaje někde. Tak, co? Funguje to? Dobře. Ty jsem ještě neskoušel, to budu muset otestovat. Cože, víš, že Valve plánuje novou hru? No, Half-Life 3, už asi 10 let, ne? Nebo jak dlouho? A tak oni teďka plánují virtuální realitu, ne? Nějak si myslím, spíš. Než úplně nějak novou hru. Half-Life 3, portál, oni spíš budou chtít vylézt s tím enginem svým novým, který právě bude na Half-Life 3, Portal 3, Left 4 Dead 3, tak dále a tak dále. To si myslím, že bude ta hlavní teďka jich. Dobře, viděl bambilion peněz na Steamu. Mě neříkej, že si nemůžou dovolit něco takového zase novýho. Ne, The Lab, The Lab, co je The Lab, co to je? Co to je, pověs mi více. Pověs mi více o The Lab. Tak, stále nám nějak ucházejí lidi, ucházejí nám lidi.
uděláme. Asi to bude chtít nový silničáře tady možná. Asi jo, protože tady možná nebudou stíhat úplně. 9 z 10, už konečně, už jich vyjelo víc. Už jich vyjelo konečně víc najednou. Vy neznáte The Lab? Ne, ne, ne. Slyším o tom poprvé. Minus 4 stupně, tyjo, on je docela teplo. Tady uděláme sídliště, ale nebudeme se tady s tím pádat. Bum, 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 naházíme to tam. Tak. Tady uděláme obchod, obchod, nazdar. Obchod, obchod, nazdar. To se to postaví nějak. Obchod, obchod. Obchod, obchod a bude. Tak. No, to VR demo to vím, no, no, ten portál, no. O tom vím. Tady bychom mohli udělat teda jakože nějakou asi tohle z to. Co? Nemá to vodu, nemá to elektřinu. Tak. Tak snad něco takového, no ale tak... To je v podstatě jako portál, ne? Další akorát. Jako, ale bude to ve virtuální realitě, ne? Že prostě, prostě tam, jak tam byl ten robot z toho portálu dvojky, jak se ho mohl rozebrat a různě ho spravovat a prohlížet si ty součástky jednotlivý. Tak jako něco v tomhle stylu, ne? To bude. Jako vyloženě, že by to byla úplně nová hra, to ne. Nějak nám padá, nějak nám sněží. Musím vymyslet, jak autobusy tady. Autobusy asi uděláme tam linku novou. Parky nějaký to bude chtít, protože jsou bez parků. Jsou bez parků, bez parků. Hele, to je ten 1x1. Dáme tam tenhle, ten je pěkný, tenhle parčík. Tam jel sem, tak. Jel sem, tak. Co tady je dál? 4x4 parkoviště. 4x4 parkoviště. Mě by zajímalo, kam je zmizel ten můj 1x1 park. Co jsem tam měl ten předtím, ten původní. KFCčko, postavíme někam KFCčko, co? Velký kino. Bazén, no. Aquapark. S venkovním bazénem, to bude super tady. Třeba někde ta socha, ne? Ještě no, co to je to? On to je... jo, hele, novýka, spirální podzemní parkoviště. To je docela dobrý, to bychom mohli někam tady dát třeba. Tady k té třídě, jakoby tady... Tak, jak to vypadá? Tu pá docela dobře, tyjo. To vypadá docela dobře, jak to takhle postavíme. Tak. Co dál, co dál, co dál, co dál? Jsem zase natahal spoustu věcí.
baseballové hřiště, tohle je blbost. Tohle to se mi líbí, tenhle park se mi líbí. Tak, sem ho dáme. Máme takhle hlavní parky. Jo, baby, já jsem chtěl Steam VR. Já bych toho chtěl. No, co jsme na tom dva. To jsme na tom stejně. Ale vyráběl... Ne, já tady mám jednakrát jedna park. To jako jo, to je v pohodě, to já ho mám. A je dobrý. Kde to je? Tady to je. Tohle z toho. Ten je super. Vypadá fakt pěkně. Ale... Já jsem tady měl ještě jeden, který neměl náhled a byl jako pod takovýmhle obrázkem. Tady někde v těch místech snad. Ale on zmizel prostě. On zmizel, už tady není. A neodstraňoval jsem ho nic, prostě zmizel. To jestli ho odstranil ten člověk z toho workshopu nebo... New asset. Hele, to je to moje, to je ten můj... Ten je hnusný, ten vám nebudu ukazovat. To jsem si jenom chvilku hrál tyjo, v tom asset manageru a pak jsem to zase vypnul. Veřejný záchodky... Nic, ale už to upgradelo. Postavíme tam školu. Ne, školu. Musíme tam postavit tyhle ty věci. Já nemám peníze zase, sakryš. Musíme tam postavit... hasiče tam hlavně musíme postavit. To je hlavní teďka. Tak ty postavíme... Kde postavíme? Tady? Tady je postavíme. Z toho jsou všichni na větvi. Malou kliniku. Malá klinika je super. Co tohle je to sauna? Saunu jsem. Stavil jsem někde saunu? Já jsem ji myslím, že stavil někam, ne? To je ono? Jo, to je ono. Sauna. Tři lidi tam byli. K ničemu úplně. K ničemu. Metropolitní nemocnice. Já jsem si stával vlastně jiný vzhled té nemocnice. Ty krásu, to je obrovský. A zase prostě nejde to dát. Nejde to dát podél. Takhle leda. Bych musel dát k nějaký silnici. To je oprus. Malou kliniku tady postavíme. Ne, co? Tady k tomu sídlišti. To se bude hodit, taková malá klinika. To nepobere, ale všechny. Kolik to stojí, ta malá klinika? 3000, to je super. Pobere tohle. To vypadá vůbec. To je hezký, tam se vejdou tak tři lidi a... To je tam. Já už si říkal, že si dělám. Jo jo, říkal jsi to. Právě myslím, že minule, no. Jsme hráli. Tady postavíme cestu. Tak, bum. Teď by se hodili přechody úplně krásně, normálně. A už tady hoří, jo. Sotva jsem postavil hasiče, tak tady vyšlo hoře. Musím zase najít nějaký ten addon na ty přechody, protože no, ten mod. Protože to je fakt potřeba. To je opravdu dost dobrá věc. Tak. Kde budeme mít nějaký jako nějakou zónu plnou nějakých malých baráčků. Co mohli udělat tady. Tady bychom to hlavně taky mohli takhle třeba nějak už ze začátku teď, ať se neřekne. Ať to trochu vypadá.
u té dálnice to tady trošku takhle oddělit. I Mr. Spammer se někde utne, no. To si píš. Tady to možná bude chtít dělat větší silnici. A to možná bude chtít celou tuhle silnici upgradenout. A nějak se mi do toho teďka moc nechce teda. Já bych potřeboval stavět obchody nějaký tady do těch zón. A ne furt ty furt baráky. Tady se postavili. Wow. Aspen rezidence. Mám tady stavět školu, nemám tady stavět školu, mám tady stavět školu, nemám tady stavět školu. 22% zase. Možná jednu základku bychom mohli postavit. Tady přece jenom bude spousta těch, spousta lidí. Postavíme jednu základku. Moderního domácí škola, to je blbost. Klikersonova základka. Klikersonova základka, jak to postavíme tady? Nebo tady? Tady to postavíme. Klikersonovu základku. Tak. Tady jsem měl teda postavit nějaký. Tady jsem měl nechat místo, ale tohle to zbouráme. To dezonujeme. Postavíme tady cestu. Tak. Teď můžou chodit na základku. Tady můžeme postavit nějaký strom. Tak. No, už je to plný. Oh, ono to má 500, aha. OK, to je trošku větší škola, než jsem myslel. Myslím, že to bude stejná škola, jak tamto. A ono není. Tak jak ti jde Evropa, dočkáme se jí někdy. Musím na to odpovídat.